to sluníčko. No, to je krásné. Tak jo, dveře necháme otevřený. A můžeme to vnitř. Dneska točíme z Geeku Palác virtuální prohlídku s vlastně úmyslem ukázat dobový detaily vlastně z Geekova paláce. Jde o to vlastně, že tady ta prohlídka unikátní je hlavně tím, že já můžu se na to podívat kdokoliv ze světa, to znamená příklad, já nevím, někdo z Japonska, z Ameriky, jenom pomocí vlastně brýlí a být opravdu tady a cítit jak kdyby tu přítomnost. To znamená, dostanou se zaprvé na místa, kam by se normálně nedostali, to v ní vyvolá nějaké emoce. A ta prohlídka jako taková, tím, že 360 stupňů a je to prostředí kolem vás, když se můžete vlastně volně koukat kolem sebe, tak opravdu na ty emoce člověka jako má velký dopad. A tam, kde jsou emoce, tak tam je zážitek. Funguje to tak, že zapneme 360 kameru a na dálku ji zpravujeme vlastně takovýmhle ovladačem, dá se říct. A je to vlastně těžké v tom tu kameru jednak nastavit a jednak pak tu postprodukci udělat správně. Tím, že se natáčí vlastně šesti čočkama a jednou velkou kamerou, tak člověk opravdu musí dávat pozor na to, co je v té scéně, aby mu tam nic nevadilo, správně nastavit ty čočky.